Řidiči i cestující MHD v Olomouci musí při cestách přes centrum města počítat s dalším omezením. V pondělí 8. srpna 2022 začala oprava rušné křižovatky poblíž tržnice. Na křižovatce Třídy svobody s Aksamitovou ulicí začíná oprava vozovky a chodníku. Současně se při té příležitosti bude opravovat také autobusová zastávka a dál od autobusové zastávky směrem k centru města vznikne ještě nový přechod pro chodce. Vlastně my proto využíváme ten termín, kdy dopravní podnik opravuje tramvajovou trať. Uzavírka tu bude pro auta i další druhy dopravy platit až do 18. září. To znamená do stejného termínu, kdy bude končit i oprava tramvajové trati. Řidiči budou po tuto dobu muset využívat objízdnou trasu, když z Polské ulice odbočí na Vídeňskou a na Třídu svobody se vrátí přes Nerudovu ulici. S omezeními nyní musí počítat i cestující autobusů MHD. Autobusy dopravního podniku jsou odkloněny na objízdnou trasu, kdy jedna náhradní zastávka je v ulici Nerudova a druhá je na Třídě svobody, ale posunutá blíž do centra města. Tramvaje místem zatím projedou, ale jen do poloviny srpna. Od 15. srpna dojde ke změně na křižovatce ulic Třída svobody a Havlíčková, kde se oprava z hlaví směrem od náměstí Hrdinů přesune ta stavba na to z hlaví od tržnice. Z toho důvodu tramvaje budou moci projíždět pouze po té trase ve směru od náměstí Hrdinů a nebude možné, aby tramvaje projížděly ve směru od tržnice. Z toho důvodu dojde ke změně těch tramvajových linek. Podrobnější informace o výlukách cestující najdou na webu dopravního podniku. Rekonstrukce trati na křižovatce Aksamitovy a Třídy svobody dopravce vyjde na 2 miliony 400 tisíc korun bez DPH. Navazující investice tu má i radnice. Oprava té vozovky a chodníku vyjde zhruba na 5 milionů korun. K tomu ještě 1 800 000 korun je oprava autobusové zastávky a nějakou menší částku bude stát vybudování toho přechodu pro chodce. Je to hrazeno z rozpočtu města. Josef Čermák, Televize Morava.